Our God in heaven, we thank you that we can connect. Náš Bože na nebesích, děkujeme ti, že se můžeme spojit. And help us to understand the things in history. A pomáháš nám pochopit věci v historii. So we understand what's happening in the present and the future. Abychom pochopili a porozuměli tomu, co se děje v přítomnosti a budoucnosti. We ask that I ask that you give me the words to speak. Prosím, dej mi slova, která budu mluvit. And ears to hear. A uši, abychom slyšeli. We thank you in your name, Jesus. Amen. Děkujeme ti ve tvém jménu Ježíši. Amen. So we've been walking through a timeline. Takže my jsme si procházeli časovou linii. And we've actually arrived at a pivotal moment in history for the LGBTQI community. A přišli jsme k takové velkému bodu LGBTQ komunitě. With Evelyn Hooker. S Evelyn Hooker. You know when you read about people and you wish you could meet them? Víte, když si čtete o lidech a přejete si, abyste je mohli poznat. She's definitely one of those people. Ona je rozhodně jeden z těchto lidí. I just want to talk about the line that we just walked through before. Takže bych chtěla mluvit o té linii, skrze kterou jsme procházeli předtím. I know there was a lot of dates and information. Vím, že tam bylo hodně datumů a informací. And that was really a very scraping of the surface. A bylo to opravdu jenom takové povrchové škrábání. But when you go deep into what happened to those people at those times, ale když jdete opravdu do hloubky a díváte se na to, co se dělo těmto lidem v té době, it gives you really good perspective of how horrible it was for those people. Dávám to opravdu dobrou perspektivitu, vidět, jak strašné to bylo pro tyto lidi. So it's nice to have some good news now. Takže je pěkné mít nějaké dobré zprávy teď. That's what you want to call it. Pokud to tak můžeme nazvat. But I'll say that it is a turning point in history. Ale řeknu, že je to zlomový bod v dějinách. Now another person, Evelyn has a very extensive. So when you read about Evelyn's life, it's very extensive. Evelyn, když si čtete o jejím životě, je to velmi rozsáhlé. So once again, just a little snapshot of who she is. Takže zase toto je jenom malý nástin toho, kdo ona je. So she was born in 1907 in Nebraska. Takže se narodila v roce 1907 v Nebrasce. So she was born to a very poor family. Narodila se do velice chudé rodiny. Her mother only had a third grade education. Její matka měla pouze třetí třídu vzdělání. So her mother's words provided these excellent foundation for her life when she said, takže slova její matky poskytla ty skvělé základy pro její život, když ona řekla, she would say often to Evelyn, často říkala Evelyn, she'd say, get an education. Získej vzdělání, říkala. Because they can never take that from you. Protože to ti nikdo nemůže vzít. So she takes on her mother's very wise words. Takže ona si vzala své matky moudrá slova. And in
1932, she's granted a PhD. A v roce 1932 jí byl udělen doktorát. I had to rub the board out because of room. Musela jsem smazat tabuli, abychom měli místo. But if we think in 1932, the depression is quite bad. Ale když se podíváme na ten rok 1932, tak ta deprese, ta krize je docela zlá. So there's not many positions for PhDs. Takže není moc míst pro doktory. But she's very fortunate and she gets a teaching job in a small women's college. Ale ona má velké štěstí a dostane místo učitelky na malé ženské škole. In 1937, she receives an anonymous invitation. V roce 1937 dostává anonymní pozvání, To go to Europe for a year. aby odjela na rok do Evropy. And this purpose was to study psychotherapy. A to za účelem studia psychoterapie At the Institute of Psychotherapy in Berlin. na Institutu psychoterapie v Berlíně. Her interests have been increasingly turning to clinical psychology. Její zájem se stále více obrací ke klinické psychologii. This time that she's in Europe her experience overseas has planted a seed. A tentokrát, když je v Evropě, tak její zámořská zkušenost zasadila semínko, That contributed to her wanting to help correct social injustice. které přispělo k tomu, že chce pomáhat napravovat sociální nespravedlnost. So the terrible events that she witnessed outside that Berlin Institute Hrůzné události, kterých byla svědkem před Berlínským institutem, jí tedy změnili život. while she was in Germany, she lived with a Jewish family. Když byla v Německu, žila v židovské rodině, So she got a first-hand look at the rise of Adolf Hitler. z první ruky tak viděla vzestup Adolfa Hitlera And witnessed such events as the Night of the Broken Glass. a byla svědkem takových událostí, jako byla Noc rozbitého skla. So she's seen these events through their eyes. Takže ona viděla tyto události s vlastními Just to očima. recap the Night of the Broken Glass. Jen pro rekapitulaci rozbitého skla. So on November the 9th, 1938, Takže 19. listopadu 1938 the Nazi leaders unleashed a series of attacks Takže 9. listopadu nacističtí vůdci rozpoutali sérii útoků against the Jewish population in Germany. proti židovskému obyvatelstvu v Německu. So shattered glass litters the streets. Rozbité sklo tak zasypalo ulice After Jewish-owned businesses, synagogues and homes are vandalized. poté, co židovské podniky byly zdemolovány, synagogy a domy And that experience vlastněné Židmi. impacts her greatly. A tato zkušenost ji velmi ovlivnila. After returning home, Po návratu domů she's learnt that the Jewish family she lived with tak se dozvídá, že židovská rodina, u které žila,
So all the members of the host family were killed in a concentration camp. Že všichni členové hostitelské rodiny byli zabiti v koncentračním táboře. So the Institute of Berlin was also overtaken by the Nazis. Takže i Berlínský institut byl předstižen nacisty. So what is this pivotal moment in history I'm talking about? Takže co je tento zlomový okamžik v dějinách, o For the kterém mluvím? homosexual community. Pro homosexuální komunitu. So in 1945, Dr. Evelyn Hooker Takže v roce 1945 doktorka Evelyn Hookerová is a UCLA psychologist. Je to psycholožka z Kalifornské univerzity. For different reasons happening every time she went to get a job. Z různých důvodů se to dělo pokaždé, když šla získat práci, Because she was a woman. protože byla žena. They didn't want women in that workplace. Nechtěli na tom pracovišti ženy, So she was put in a university to teach night school. taky dali na univerzitu, aby učila večerní školu. One of her very bright former students Jeden z jejich velmi chytrých bývalých studentů, so his name Sam. jeho jméno je Sam, They spend a lot of time with Evelyn. Sorry, Sam and his male partner spend a lot of time with Evelyn outside, going to dinner and out to restaurants. Sam a jeho mužský partner tráví s Evelyn hodně času venku, chodí na večeře a do restaurací. So she really gets to know them personally. Takže ona je opravdu pozná dobře osobně. And they approached her one day and they said, you need to study us normal homosexuals. A jednoho dne za ní přišli a řekli jí, musí studovat nás, normální And homosexuály. what he meant by was not damaged by treatment or in prison, A co tím myslel? On myslel lidé, kteří nebyli poškozené léčbou nebo ve vězením, but people who are in society. ale lidé, kteří jsou ve společnosti. And he asked her because he wants to show the world what they are really like. A požádali o to, protože chce světu ukázat, jací ve skutečnosti jsou. This was to challenge the belief that gay people were by nature. This was to challenge the belief that gay people were by nature mentally ill. Tím chtěl zpochybnit přesvědčení, že homosexuálové jsou od přírody duševně nemocní. So he wants to challenge this belief. Chce tedy So Dr. Hooker zpochybnit toto takes up the přesvědčení. challenge. A tak doktorka Hooker se ujímá této výzvy. Her research gets derailed until 1953. Její výzkum vykoluje až do roku 1953. She actually secures an unlikely government grant A ona opravdu získává nepravděpodobný vládní grant, to pursue a study comparing 30 straight men and 30 gay men. aby mohla pokračovat ve studiu srovnávající 30 heterosexuálních mužů a 30 homosexuálních mužů. So she gives these 60 men 3 different tests each. So 3 tests. Takže ona dá těmto 60 mužům tři různé testy. And then she asked some of the creators of those tests to pick out who was heterosexual and who was homosexual. Takže každý z nich podstoupí 3 testy a pak požádá některé z těch kreativních testů, aby vybrali, kdo je heterosexuál a kdo homosexuál. A ani jeden z expertů nedokázal rozlišit, kdo je heterosexuál a kdo je gay.
one of the experts, jeden z expertů, he said who was sure he could distinguish the group, asked for another chance to review. Který si byl prý jistý, že dokáže rozlišit skupinu, požádal o další možnost přezkoumání. But he got the same result. Ale dostal stejný výsledek. So 3 years later, o 3 roky později, Dr. Hooker presents her result studies. Tedy doktorka Hookerová předkládá své výsledkové studie. If we can remember the political and social climate, pokud si můžeme vzpomenout na ty politické a společenské klima, we have paranoia in America. V Americe panuje paranoia about communism and homosexuality. Z komunismu a homosexuality. A threat to the country, security and to their children. Která ohrožuje bezpečnost země a jejich dětí. So what a better time to undo these wrongs? Jaká je tedy vhodnější doba pro napravení těchto křivd? So in 1956 she presents her results. A tak v roce 1956 prezentuje své výsledky at the APA Association, American Psychological Association. Na Americké psychologické asociaci. Another APA acronym. To je další zkratka APA. APA. She rocks the professions by demonstrating that gay men were just the same as straight men. Tak otřásla jejich profesí, když prokázala, že homosexuálové jsou stejní jako heterosexuálové. Well, it will be another 17 years. No, bude to trvat ještě 17 let. Before the APA will remove homosexuality as a mental illness. Než APA odstraní homosexualitu jako způsob nemoc, jakože je to nemoc. So Dr. Hooker's study helped pave that way. Takže studie doktorky Hookerové pomohla vyrazit tímto směrem. Because it was the first time ever. Protože to bylo vůbec poprvé. That there was solid scientific evidence. Kde tam byla solidní vědecká evidence. That heterosexuals and homosexuals were no different in mental health. Že heterosexuálové a homosexuálové se neliší v duševním zdraví. So 1960s, mid 1960s to late 1960s. Takže 60. léta, polovina 60. let až konec 60. let. There's a lot of social changes happening. Tak dochází k mnoha společenským změnám. We already know the things that are happening from our movement that we talk about. Z našeho hnutí už známe věci, které se dějí a o kterých mluvíme. You have the civil rights. Máme tu občanská práva. And second wave feminism. A druhou vlnu feminismu. There's also a lot of other things happening. A děje se také spousta dalších věcí. You have a hippie uprising. Máme povstání hippies. Like an anti-war. Jako protiválečné. An anti-establishment. A protistátní hnutí.
sexual liberation, sexuální osvobození and environmental awareness. A ekologické uvědomění. And all this is happening in the Nixon era. A toto vše se děje v Nixonově éře. So she's been asked, Evelyn Hookerová byla požádána, Evelyn Hooker, to write a paper on her findings. aby napsala článek o svých zjištění. So they get buried. A také pohřbili, protože ona je žena. And the last thing the government needs is a gay movement to join to the civil rights movement. A poslední, co vláda potřebuje, je hnutí homosexuálů, které by se připojilo k hnutí za občanská práva. But in 1860, ale v 1860 you have the gay and lesbian liberation movement begin. Začíná hnutí za osvobození gayů a lesbiček. And they took knowledge of her research findings, které převzalo poznatky z jejich výzkumu. Z jejího výzkumu. So they publish it. A také zveřejnili. So 1968. Takže v roce 1968 the AEPA is still calling homosexual as a mental disorder. APA stále označuje homosexualitu za duševní poruchu. In 1969, v roce 1969 we have the LGBT rights begin. Začíná hnutí za práva LGBT lidí. With Stonewall. A to ve Stonewallu. I actually want to jump back. It seems like a long way, but 100 years before Stonewall. Vlastně chci skočit zpátky, zdá se to jako dlouhá cesta, ale 100 let před Stonewallem. I found a little bit interesting. Jsem našla něco zajímavého. But back in 1865, ale už v roce 1865 there's a lawyer named Carl Urix. Se objevil právník jménem Karl So he was saying even before the word homosexual was existed. Takže on tvrdil, ještě než slovo homosexuál existovalo. He argued that same-sex attractions were natural. On tvrdil, že přitažlivost pro osoby stejného pohlaví je přirozená. And those who experience it should be treated the same as anybody else. A s těmi, kdo je prožívají, by se mělo zacházet stejně jako s kýmkoliv jiným. So this is quite revolutionary back then. Takže to je ta tehdejší doba, která je celkem revoluční. You became the first homosexual to speak out publicly in defense of homosexuality. Stal se prvním homosexuálem, který veřejně vystoupil na obranu homosexuality. So he stood before 500 lawyers and officials. Stál tak před 500 právníky a úředníky. So he argues the appeal of sodomy laws that criminalize sex between men. Tak argumentoval odvoláním sodomských zákonů, které kriminalizují sex mezi muži. He concluded that love between two men was natural. Došel k závěru, že láska mezi dvěma muži je přirozená. And it's something they were born with. A je to něco, s čím se narodili. So he gets shut down. Takže ho zavřeli.
He also stirs some people into support. Také vyburcuje některé lidi k podpoře. Yurik's lifetime, he refused to use that word homosexual. Během Jurichového života on odmítl používat slovo homosexuál. He resented that sexual was part of the word at all. Vadilo mu, že sexuální je vůbec součástí tohoto slova. That this relationship be seen beyond sexual acts. Že tento vztah je třeba vnímat nad rámec sexuálních aktů. So he has to flee Germany. Proto musel utéct z Německa. He ends up in Italy. Skončí v Itálii. And he gives up his activism. A vzdává se svého aktivismu. So this fight for human rights. Takže tento boj za lidská práva Has been on many lips. byl na mnoha rtech, But has fallen on many deaf ears. ale narazil na mnoho hluchých uší. So we're jumping back to 1960. Přeskočíme tedy do roku 1960 In the next article, 4. a do dalšího článku, Talking about Dr. Hooker. kde se bude mluvit o doktorce Hookerové. The 1960s saw her work find a wider audience and her conclusions were taken up by the gay rights movement. V 1960 si její práce našla širší publikum a její závěry převzalo hnutí za práva homosexuálů. In 1961, Hooker was invited to lecture in Europe, and in 1967, the director of the National Institute of Mental Health asked her to produce a report on what the institute should do about homosexual men. V roce 1961 byla Hookerová pozvána na přednášky do Evropy a v roce 1967 ji ředitel Národního ústavu duševního zdraví požádal, aby vypracovala zprávu o tom, co by měl ústav udělat nebo dělat s homosexuálními muži. Richard Nixon's election in 1969 delayed the publication of the report, which was published by a magazine without authorization in 1970. Zvolení Richarda Nixona v roce 1969 zpozdilo zveřejnění zprávy, která byla v roce 1970 neoprávněně publikována v jeho časopise. V této zprávě the report recommended the decriminalization of homosexuality and the provision of similar rights to both homosexual and heterosexual people. V této zprávě se doporučovalo dekriminalizace homosexuality a poskytnutí podobných práv homosexuálním i heterosexuálním lidem. So we come to 1973. Takže dostáváme se k roku 1973. And finally the APA stopped calling homosexuality a mental illness. A konečně APA přestala homosexualitu označovat za duševní chorobu. So the two people that we spoke about. Takže ty dva lidé, o kterých jsme mluvili, Evelyn Hooker
Evelyn Hookerová Frank Kemi a Frank Kemi help contribute to this outcome. Přispěli k tomuto výsledku. Read from Article 5. Přečteme si ze článku 5. So Kemi and Barbara Gintings. Takže Kemi a Barbara Gintingsová. So Barbara was American activist. Barbara byla americká aktivistka. She deserves her own stage. Zaslouží si vlastní scénu za to, for what she achieved in giving a voice to lesbian civil rights. za to, čeho dosáhla, když dala hlas občanským právům lesbiček. That's for another story. Ale to je na jiný příběh. Continue on the article. Budeme pokračovat v tom článku. Convince the American Psychiatric Association to hold a debate. So Barbara and Kemi have said, let's hold a debate. Přesvědčila americkou psychiatrickou asociaci, aby uspořádala debatu. Takže Barbara a Kemi řekli, uspořádejme debatu. So the debate is psychiatry, friend or foe to the homosexual, a dialogue. Takže debata je psychiatrie. At their annual meeting in Dallas. Přítel nebo nepřítel homosexuálů, dialog na jejich výročním zasedání v Dallasu. It was for this debate that Dr. John Fryer, a gay psychiatrist in disguise as Dr. Henry Anonymous, testified to how homosexuality being listed as a mental disease in the APA's Diagnostics and Statistical Manual of Mental Disorders affected the lives of gays. Právě pro tuto debatu doktor John Fryer, homosexuální psychiatr v předstrojení za doktora Henryho Anonyma, svědčil o tom, jak homosexualita zařazená do diagnostického a statistického manuálu duševních poruch APA jako duševní choroba ovlivnila život homosexuálů. So it affected the lives of gay psychiatrists and other homosexuals. Stejně tak ovlivnila životy homosexuálních psychiatrů a dalších homosexuálů. So Kemi had approached numerous gay psychiatrists, but Fryer was the only one who agreed to testify. And even he would only do so in disguise for fear of losing his position at Temple University, where he did not have tenure. Kemi tedy oslovila řadu homosexuálních psychiatrů, ale Fryer byl jediný, kdo souhlasil se svědectvím. A i on tak chtěl učinit pouze v přestrojení ze strachu, že přijde o své místo na Temple univerzitě, kde neměl stálý úvazek. So the following year, the APA removed homosexuality from the DSM. Takže následující rok tedy APA vyřadila homosexualitu z DSM. And Kemi described that day on December the 15th, 1973, as the day we were all cured en masse by the psychiatrists. A Kemi ten den 15. prosince 1973 popsala jako den, kdy jsme byli všichni hromadně vyléčení psychiatrem. So finally, after all these years, somebody's listening. Takže konečně po všech těchto letech někdo naslouchá. Because of Evelyn's paper. Díky Evelynině článku. These changes help to save a lot of gay men and women from mental health institutions. Pomohly tyto změny zachránit spousty homosexuálních mužů a žen před
and therapy like shock treatment. Před psychiatrickými léčbami a terapií a jako je léčba šokem. Když tedy Evelyn Hookerová později ve svém životě when asked what moment stood out for her, cituje na otázku, které okamžiky pro ní vyčnívají. So with tears streaming down her face, she says, se slzami stékajícími po tváři říká, I'm thinking of a woman, a young woman. Myslím na jednu ženu, mladou ženu, who came up to me in a meeting and said, přišla za mnou na setkání a řekla, when her parents found out that she was a lesbian, že když její rodiče zjistili, že je lesba, they put her in a psychiatric hospital. Dali ji do psychiatrické léčebny. And the standard procedure in that hospital was electric shock. Ten standardní postup v té nemocnici byl elektrický šok. But her psychiatrist was familiar with my work, she says. Ale její psychiatr byl obeznámen s mojí prací, říkala. And he was able to keep them from giving it to her. A dokázal jim zabránit, aby jí ho dali. So the young woman said that she'd saved her life. Takže ta mladá žena řekla, že jí zachránila život. So we've talked about what's happening in the medical and the political realms. Takže mluvili jsme tedy o tom, co se děje v lékařské politické sféře. Now we just want to touch on religion. A teď se chceme dotknout náboženství. So I'm just going to write it here because I've rubbed out the other line. Takže to napíšu sem, protože jsem setřela tu druhou linii, tu další linii. Takže v 1946 co se stalo je, že nový překlad Bible, nové vydání, nový překlad Bible. This is the 1946 RSV. Takže toto je 1946 RSV. There's much controversy around this Bible. Kolem této Bible je mnoho kontroverzí. We're just looking at homosexuality. Ale my se právě zabýváme homosexualitou. So I'll just remind us, because the board's rubbed out, of what happened around the 1946 time period. Takže nám jenom připomenu, protože tabule je setřená, co se stalo kolem roku 1946. So medically they're saying that you're mentally ill. Takže z lékařského hlediska se říká, že jste duševně nemocní. Homosexual, it became a crime. Homosexuálové, stalo se to trestním činem. So all that caused mass discrimination. Takže to všechno způsobilo masovou diskriminaci. And that, like we've said, there was no substantial control studies to say that any of this was true. A to, jak jsme říkali, neexistovaly žádné podstatné kontrolní studie, které by říkaly, že něco z toho je pravda. So the language is commonly used now. Takže ten jazyk se dnes běžně používá. So the 1946 RSV Bible. Takže Bible RSV z roku 1946. You can see that down there. One of the verses we're not going to look at it, but just to give you the Bible verse. It's 1 Corinthians 6:9 through to 10.
můžete vidět, že jeden z těch veršů, my ho nebudeme číst, ale můžete se na ně podívat. Jenom vám dám biblický verš, je to 1. Korinským 6, 9 a 10 až 10 v angličtině. Takže poprvé se tedy v Bibli, v jakémkoliv jazyce, v jakékoliv Bibli objevuje homosexualita v Bibli. In no other Bible had that word appeared before 1946. A v žádné jiné Bibli se toto slovo neobjevilo před rokem 1946. It actually gets corrected in 1971. A ve skutečnosti se opravuje až v roce 1971. So 1946, it's homosexuality. 1946 je to homosexualita. In 1971, it's sexual pervert. V 1971 je to sexuální pervert. So for 25 years, this word has been used until it was corrected. Takže 25 let se toto slovo používalo, dokud nebylo opraveno. But the damage was already done. Ale škoda už byla napáchána. Now this is the whole study in of itself that I'm not going into. Teď toto je celé studium samo o sobě, do kterého teď se nebudu pouštět. To může být zase jindy. So this community has been misdiagnosed, misunderstood and mistreated. Takže tato komunita byla špatně diagnostikována, nepochopená a špatně s ní bylo zacházeno. Now a mistranslation of the scriptures is layered on top. A nyní je na to položen chybný překlad písma. So everywhere this community turns, takže kamkoliv se toto společenství ve společnosti obrátí, society, it seems people want to cast them out. Zdá se, že je lidé chtějí vyhnat. Like we've seen in the medical, political, government. Jako jsme to viděli ve zdravotnictví, politické vládě a na pracovišti. The workplace and families. Na pracovišti a v rodinách. And now you are told that even God doesn't love you. A teď se vám říká i, že ani Bůh vás nemiluje. So for a long time it wasn't a church issue so much. Takže dlouho to nebyla ani tak záležitost církve. Remember, homosexuality was seen as a mental disorder and a crime. Vzpomeňte si, že homosexualita byla považována za duševní poruchu a zločin. So the science and medical world are trying to fix it. A tak se to lékařský vědecký svět snaží napravit. So the churches aren't dealing with it. Takže církev se tím nezabývá. They're advised if a homosexual comes to their church. Radí jim, když do jejich kostela přijde homosexuál. So they would be told to direct them to a professional because it was a mental illness. Tak by jim řekli, aby je nasměrovali k odborníkovi, protože je to duševní nemoc. So after this mistranslation, takže po tomto chybném překladu homosexuality is a sin in the Bible. Je homosexualita hříchem v Bibli. And if it's now a church moral issue, a pokud je to nyní morální problém, then the church needs to deal with it. Církve, tak pak se tím církev musí zabývat. The medical world is saying it's not a mental illness anymore. Lékařský svět říká, že to už není duševní nemoc.
But now it's all overshadowed. Ale teď je to všechno zastíněno. People are told in their Bibles that homosexual person cannot enter the kingdom. Lidé mají v Bibli napsáno, že homosexuální člověk nemůže vstoupit do království. So when you think there's just like a little bit of hope for these people, takže když si myslíte, že pro tyto lidi existuje jen nějaká malá naděje, it doesn't stop, it just changes form. Tak to nepřestává, jen to mění formu. So the discrimination continues. Takže ta diskriminace pokračuje. I know we're skipping a lot of history, but we're at 1980. Vím, že přeskakujeme hodně dějin, ale jsme v roce 1980. We have the AIDS crisis. A máme tu krizi AIDS. So in 1980, takže v roce 1980 in 1980 only 4 cases were diagnosed. V roce 1980 byly diagnostikovány pouze 4 případy. By 1986, v roce 1986, by the time the president says the word HIV, v době, kdy prezident vysloví slovo HIV, 20,000 Americans have died. Zemřelo 20 000 Američanů. And 36,000 have HIV. A 36 000 mělo HIV. We see an uprising of the religious right. Vidíme povstání náboženské pravice. That's another whole study of its own. To je na celou další samostatnou studii. So the evangelical Protestants. Takže evangelikáni, protestanti, We know beginning with Billy Graham. Jak víme, počínaje Billym Grahamem. Politically, they're trying to push people from the left to the right. Politicky se snaží tlačit lidi zleva doprava. Politically. Politicky. We have Jerry Falwell and the moral majority. Máme Jerryho Falwella a morální většinu. Which this movement made us go from right to left. Která pro toto hnutí znamenala přechod zleva doprava. So Zprava doleva. the evangelical Protestants, the religious right. Takže evangelikánský protestanti, náboženská pravice. So they've literally taken it all back to around the 1950s. Tak ti doslova vzali všechno zpět zhruba do 50. let. Omlouvám se, měla bych vysvětlit trochu více. Takže vzali diskriminaci homosexuálů, vrací zpět do myšlení 50. let. Because it's a moral issue now and only the church can fix it. Protože teď to je morální problém a jedině církev to může napravit. So we see a huge regression of the community. Takže vidíme velkou regresi because of the religious right. Té komunity díky těm náboženské pravici. Takže máme jen pár myšlenek na závěr. We've seen a tiny part of history. Viděli jsme malou část historie. How the LGBTQ community. A to, jak LGBTQ komunita were misdiagnosed, misunderstood and mistreated.
Byla špatně diagnostikována, nepochopená a bylo s ní špatně zacházeno. We saw some turning points. Viděli jsme některé zlomové okamžiky. With the 3 people that we mentioned. Jsou to 3 lidé, o kterých jsme se zmínili. Because of their love of humanity. Kvůli jejich lásce k lidskosti. So they help take down the misunderstandings and misdiagnosis. Pomohli tak zbořit nepochopení a nesprávnou diagnózu. Of homosexuality as a mental disorder. Homosexuality jako duševní poruchy. Cami helps take down sodomy laws. Cami pomohla zrušit zákony o sodomii. He actually personally drafts a bill that finally passed in 1993. Ve skutečnosti osobně připravuje návrh zákona, který nakonec v roce 1993 prošel. So we can cross out crime. Takže můžeme škrtnout zločin. For a long time, people have been fighting this misunderstanding of sodomy. Proti tomuto nepochopení sodomie from lawyers to journalists to astronomers. Bojí lidé už dlouho, od právníků přes novináře až po astronomie. The whole construct of sodomy has been flipped on its head through time. Celý konstrukt sodomie byl v průběhu času vrácen na hlavu. So the word sodomy has changed its meaning over time. Slovo sodomie tak v průběhu času měnilo význam. But we know the original meaning. It's about abuse and control over another person. Původní význam známe, jde o zneužívání a ovládání jiné osoby. So power over someone. Takže moc nad někým. The strong over the weak. Silný nad slabým. We know the story of Lot, the sin of Sodom. Známe příběh sodomského hříchu. It was about abuse. Šlo o zneužívání. Sexual violence. Sexuální násilí. Terrorism. Terorismus. So the sin of Sodom can never be labelled onto a person. Takže hřích sodomy nelze nikdy přilepit na člověka, who chooses to be in an equal loving relationship. který se rozhodne být v rovnocenném, láskyplném vztahu. We've gone through scriptural texts with elder tests. Prošli jsme biblické texty se starší test, that have been weaponized against the LGBT community. které byly použity jako zbraň proti LGBTQ komunitě. And this is because of wrong methodology. A to kvůli špatné metodologii. The disease of literal to literal interpretation. Nemoc doslovného výkladu k doslovnému. Proof texting with no historical context. Dokazování textu bez historického kontextu. So our prophetic methodology has pulled down these misinterpretations of those texts. Naše prorocká metodologie tedy strhla tyto chybné výklady těchto textů. And have brought light into a darkened understanding. A vnesla světlo do temnějšího chápání. This movement has taken down
Toto hnutí strhlo to, že homosexualita, that homosexuality is a sin. že homosexualita je hřích. If I could strip all this back, Kdybych to všechno mohla rozebrat and look at the core reason why these homosexual men were discriminated against, a podívat se na základní důvod, proč byli tito homosexuální muži diskriminováni, it's a basic concept. je to základní koncept. It's because these men were not seen to be acting like real men. Je to proto, že tito muži nebyli vnímáni jako skutečné muži. They were seen as defective, Byli vnímáni jako defektní, broken and weak. zlomení a slabí. So what are all those words associated with? S čím jsou tedy všechna tato slova spojena? It's with being female. S tím, že jsou to ženy. And when we live in a patriarchal world, A když žijeme v patriarchálním světě, what don't you want to be associated with? s čím nechcete být spojováni? That's being female. S tím, že jste žena. When we see that whole focus has been on homosexual men, Když vidíme, že se celá pozornost soustředila na homosexuální muže, we can also see highlighted tak také můžeme zdůraznit the hatred of women. nenávist k ženám. This movement has been taught through the prophetic understandings Toto hnutí se prostřednictvím prorockého chápání the importance of gender equality, učilo o důležitosti rovnosti pohlaví, the discrimination and abuse that this community o has been diskriminaci a zneužívání, kterým tato komunita prošla through and is still going through. a stále prochází. Because of gender stereotypes. Kvůli genderovým stereotypům. Těm pohlavním stereotypům. Society has said what is normal for a man and a woman. Společnost řekla, co je pro muže a ženy normální. So everything outside that model is considered abnormal. Takže vše, co se vymyká tomuto modelu, je považováno za Sick nenormální, and broken nemocné a rozbité and need of fixing. a potřebuje to nápravu. So society's expectations of how a male and female should look Tedy očekávání společnosti, jak má muž a žena vypadat, how they should dress and behave, jak se mají oblékat a chovat, how they conduct themselves, jak se mají chovat and who they should love. a koho mají milovat. All these events that we've talked about Všechny tyto události, o kterých jsme mluvili, are a thread of a patriarchal culture jsou nití patriarchální kultury, that's been driving our world for thousands of years. která řídila náš svět po tisíce let And still drives our world today. a řídí ho i dnes. So we don't know what
makes people fall in love. Nevíme tedy, co způsobuje, že se lidé zamilovávají, But we know that the LGBTQI+ community have that equal right to. ale víme, že komunita LGBTQI+ So the equal right to have a loving, má toto equal rovné relationship právo, with whoever they choose. toto rovné právo mít láskyplný, rovnocenný vztah s kýmkoliv a kohokoliv si zvolí, vyberou. And we are in full support. A my je plně podporujeme. And we know God is too. A víme, že Bůh také. So we know our test is about gender equality. Takže víme, že náš test je o rovnosti a pohlaví. But we also know that it's gender because of marriage. Ale také víme, že je to pohlaví díky manželství. The twin institutions of Eden Mezi dvěmi institucemi v Edenu Sabbath and marriage. je to sobota, sabat a manželství. And to rightfully understand marriage. A správně chápat manželství. So we know our Sunday law test is not because we keep the Sabbath. Takže my víme, že náš test nedělního zákona není kvůli tomu, že my zachováváme sobotu. And others keep Sunday. A ostatní neděli. But because of where we stand on gender. Ale kde my stojíme ohledně otázky pohlaví. In opposition to evangelical Protestants. V opozici evangelikálních protestantů. And where Adventism stand on the issues of gender. A kde stojí adventismus ohledně pohlaví? In union with evangelical Protestants. Je to ve spojení s evangelikálními protestanty. So we know, unfortunately, Adventism as an institution will stand with Protestantism. Takže bohužel my víme, že adventismus jako instituce bude stát s protestantismem. And give homage to the papacy. A vzdávat chválu tomu papežství. So there's more to say on these issues of gender. Takže o těchto otázkách pohlaví and about challenging the gender stereotypes. A zpochybňovávání pohlavních stereotypů. I encourage you to have your own personal study into these things. Je třeba říci více a že je třeba studovat a dělat osobní studia o těchto věcech, protože je tu hodně co se naučit. Já jen poprosím, zda bychom se mohli pomodlit nakonec, náš Bože v nebesích. We thank you for this movement. Děkujeme ti za toto hnutí. This radical feminist movement. Za toto radikální feministické hnutí. They're not afraid to challenge the gender stereotypes. Kteří se nebojí zpochybňovat tady ty pohlavní stereotypy. And call out when there's discrimination. A volat, když dochází k diskriminaci. My hope and prayer is doufám a modlím se, that we would not take these things lightly. abychom nebrali tyto věci na lehkou váhu. But see how deep patriarchy is. Ale viděli, jak hluboko je patriarchát. In all aspects of our lives. Ve všech aspektech našeho života. We thank you that you love us. Děkujeme ti, že nás miluješ. And as we share that love to one another. A
když se o tuto lásku dělíme vůči druhým. We look forward to your soon coming. Těšíme se na tvůj brzký příchod. We ask this in your name, Jesus. Amen. Prosíme tě o to ve tvé jménu Ježíši. Amen. I just want to say a really big thank you for everybody that has come today. Chtěla bych jen opravdu moc poděkovat všem, kteří dnes přišli. The people that are here and the people that are online. Lidé, kteří jsou tady a které jsou online. And look forward to seeing you all again soon. A těším se, až se uvidíme brzy zase.